Ahoj, vítám vás u dalšího dílu Kecela. Vláďu Váchala nemusím představovat, znáte ho z povídání o Iránu. A tentokrát navštívil Severní Koreu, budeme si povídat o Severní Koreji. Než se vůbec dostaneme k cestovatelským otázkám, zajímalo by mě, jak vnímáš to, že jsi vlastně navštívil Koreu a de facto si přivez nějakým způsobem peníze do toho režimu. Jestli to můžeš v krátkosti popsat. Jasně, to je otázka, na kterou se mě ptá právě spousta lidí. Já to vnímám tak, že dobrá, člověk tam přiveze nějaké peníze, finančně podpoří tím režim, že tam cestuje. Na druhou stranu tím, že tam cestuje, tak to je taková jedna z mála možností, jak dát vědět jako místním lidem, že ten svět venku vypadá trošku jinak, než jak je jim třeba prezentováno. Protože tam mám svoje oblečení, mám nějakou techniku sebou, jsme skupina vysmátých turistů, chodíme tam po Severní Koreji, líbí se nám to, prostě fotíme si. Já si myslím, že to má obě dvě strany, taková, že sice dáš peníze, na druhou stranu podrýváš jakoby takový ten zatuchlej systém, který tam je, tím, že ty lidi vidějí, že v zahraničí ty lidi jsou jako vysmátý pravděpodobně, jo, nebo aspoň ty Evropani, když tam přijedou. Takže dá se říct, vlastně vidějí i tu odvrácenou stranu hranice aspoň nějakým způsobem. Přesně tak. Já si nemyslím, že by to bylo špatný tam jezdit. Když už se bavíme o těch lidech, máš pocit, že, nebo určitě ten režim na ně nechal nějakou stopu, ale máš pocit, jako, že ta stopa byla viditelná, nebo naopak si zažil jako hodně té přetvářky, ale a potom tím k Nové vesnice? Ale to ne. Ta stopa toho režimu je hrozně viditelná, protože to už jsou 3-4 generace, které vlastně jako vyrůstají tady v tom systému, v tomhletom stylu, jim to vtloukáno do hlavy. A takže samozřejmě jde na nich vidět, že přemýšlejí jinak. Spíš jsem myslel, jestli jakoby na vás hledějí s obdivem nebo se strachem, nebo jestli si vůbec viděl ty reální lidi. Řekl bych, že hledí tak jako neutrálně, že to berou tak jako aha, je tady nějaká skupina, asi nějaká návštěva, co se přišla podívat, tak tady je. Nebyl žádný nepříjemný konflikt s nima, nebyly žádné jakoby velké diskuze, jo, prostě bylo to takové, že jsme se tak jako míjeli, občas jsme se potkali a vyšumělo tak jako do ztracena. A bylo to fajn. Poznal si, kdy ta situace byla předem připravená? Bylo to do očí bijící, nebo naopak to bylo maskovaný? On neskutečně do očí bijící, my jsme třeba byli pozvaní do pivnice, že jako půjdeme na pivo a teď jsme jako říkali, teď jsme tady sami, jako tady nechodí místní, a oni nám říkají, počkejte, za chvilku přijou místní, ne? A já říkám, aha, ne. Z roboty. Jo, přišli místní, že no, hi, turist a tak, hello, jo, prostě pohodička. No a když jsme potom odcházeli na večeři, tak kamarád si tam nechal právě telefon, který mu teda byl k ničemu, protože tam nemůže používat mobilní telefon, i když ho tam můžeš vozit. Pardon, přeruším tě, o tom, jak je to s telefonním signálem, Wi-Fi, internetem, se všechno dozvíte v článku, který odkaz bude tady a samozřejmě najdete u nás na serveru Kecel. Láďo, pokračuj. Jasně. No tak se tam vrátil, no a najednou zjistil, že ta minuta, která jako uběhla od té doby, co jsme odešli, tak tam už tím nikdo není, jo, prostě telefon tam ležel, tak si ho vzal, ale ty místní, kteří se tam jako náravně bavili a loučili se s náma, vypadali, že tam budou sedět ještě hodinu, tak byli pryč, jo. Takže prostě kompárs skončila šichta 10 domů. Jo, takže to je přesně jako ten moment, kdy si říkáš, aha, tady někdo se snaží udělat jako hezký moment pro nás, jak je to tady jako super ta pivnice a to. Jo, takže hele, z mýho pohledu je to spíš jako úsměvný. Úsměvný. Jo, ale byl to ten moment, kdy to bylo jasně. No, byl to ten moment, o kterém se mluví, že jako se snaží trošku nahrát něco, jo, na ty lidi. Takže tohle byl přesně ten moment. Jedna z otázek, která mi přišla i mailem, když jsem se zmínil, že s tebou budu dělat rozhovor, je, jak je to vlastně s focením v Severní Koreji, co je dovolený, co je zakázaný. A hrozně diskutovaná to tvoje fotka na Facebooku, kde si podáváš ruku s kapitánem. Jasně. Kterou uvidíte mimo jiný za chviličku na obrazovce. Jo, ta fotka je super, protože tam jsme ještě v dešti, jak to vypadá. Nejdřív jako... prosím tě, vem, jak je to s focením obecně. Jasně, hele, s focením obecně je to tak, že ty můžeš fotit ve své podstatě cokoliv, jo, pokud ti není řečeno, ať tohle to konkrétně nefotíš, vy policisti, vojáci nebo nějaká vojenská technika, jo. A byl jsem hrozně překvapený, že nám dovolili fotit i z autobusu. Jo. Jediný, co nám vlastně výslovně řekli, je prosím, foťte jenom všechno, co se vám jako líbí, co je pěkné, a nefoťte nějaké ošklivé věci. A jestli třeba nepřáli, aby jsme fotili někde popelnice nebo nějaké jakoby špinavé vnitrobloky domů nebo něco takového, ale byl jsem překvapený, že vlastně ta kontrola toho focení neprobíhala. Oni nás nechali fotit, co chceme. Jo. Takže já mám vlastně ze Severní Koreji kvanta fotografií a z toho autobusu kolikrát vyfotíš něco, co by jako neuhlídali jinak. Jasně, co by normálně jak se nedalo uhlídat, jo, ale byl jsem jako příjemně překvapený, že třeba i na kontrole, když jsme z té země vystupovali, tak ty fotoaparáty nekontrolovali nějak jako zarputile. No, přesně tak, jenom se tak proklikli, podívali se, nikomu nic nemazali a bylo to strašně fajn. A jak to bylo teda s tím kapitánem? Hele, s tím kapitánem to bylo tak, že já díky tomu, že jsem se snažil naučit nějaké jako korejské fráze, tak jsem pak za ním přišel a říkal jsem si, hele, to je borec, dokonce průvodky mi říkal, že je to jeden z nejhezčích chlapů v oblasti
oblasti, že po něm všechny ženský Tak jako to jedou, si tak musel jsem určitě říkal, ocenit. tak s takovým borcem se musím vyfotit. Tak jsem za ním šel a nějaký jako korejský fráze jsem hodil a pak mu říkám Zosunu Zonmal Arum Davo. Ne? A to znamená v korejštině, že Korea je krásná země. No a on se tak jako usmál spokojeně a potom mu říkám, to už jsem zapomněl tu větu korejsky, že se s ním chci vyfotit. A on říká, OK, tak se vyfotíme. Takže jsem měl právě tady tu jako fotku a ještě jak je to v dešti, jo, tak mi to přijde jako má dobrý. to tu jo. atmosféru. Jo. Tak máš nějaký, nebo dostal jsi nějaký informace o tom, jak by se měl chovat, nějaká etika v Koreji, je něco specifického? Hele, to jako vycítíš. Vycítíš, že prostě si máš chovat tak jako klidně, mírně, nedělat prostě žádný jako vylomeniny, že bys někde něco křičel nebo skákal. Ale žádný jo. speciální doporučení Prostě, nebyly. Ne, jo, třeba je nutno, vlastně doporučení byly, když jsme třeba navštěvovali mauzolea nebo jako místa, které jsou spojené s tou novodobou historií a zejména s tím rodem Kimům, aby jsme tam projevili nějakou úctu, nějakou čest a nedělali tam třeba nějaký jako selfiečka šílený nebo něco takového. Tady třeba u muzea nám bylo řečeno, že se máme pořádně oblíct, zkontrolovat si všechno, můžeme fotit, můžeme se chovat jak chceme, ale všechno v nějaké jako osobní, morální rovině a úctě. Jo, takže každý byl jako, jakoby respekt tam projevovat. Přesně tak. Poprosili nás, aby jsme projevili tomu místu respekt, ale když jsme byli třeba někde v restauraci, tak nám nikdo neříkal, jestli si máme nahlas připít, nebo jestli máme prostě jíst touhle rukou nebo touhle. Dělejte si, co chcete, ale ve chvíli, kdy je to novodobá historie a jsme na nějakém místě, které je pro nás jako Severokorejce vážené, tak prostě ten respekt taky projevte. A tak to je ve většině zemích. Jedna věc, vždycky, když jsme byli u sochy, ať už Kim Il-sena nebo Kim Jong-ila, tak nás poprosili, aby jsme šli do řady a hromadně se uklonili a pak jsme šli vlastně navštívit to místo, které bylo u té sochy, ať už to bylo muzeum, památník, pomník, cokoliv. Takže takový organizovaný klanění. Přesně tak. No a tím se pomalu dostáváme k závěru rozhovoru. Vždycky dáváme nějakou historku, radu, možná v tom případě by stálo za to zmínit, jestli tam byl nějaký nejsilnější moment, cokoliv si vyber, bude vítáno. Ale nejsilnější momenty a historky, to je hrozně těžký, je jich spousta, jo? Ale já třeba mám rád tu historku, kdy jsem si říkal, že se ještě jednou ukloním té soše na odchodu, tak jsem si říkal, tak jsem tady, tak to udělám, ne, tak jsem to udělal a Severokorejci najednou byli z toho hotoví, začali tleskat se, běhli se a požádali mě o to, abych jako napsal oficiální poděkování za tu českou skupinu. Tady to mě hned vzali, celou skupinu vzali, taky šli jsme jakoby na balkon, tam jsem dostal papír, který měl takový zlatý lemování, nějaký péro do ruky a teď natáčeli na kameru. Prosím tě, co jsi jim tam napsal? No ale já jsem tam samozřejmě napsal velmi pochvalný a hezky děkovný dopis za to, že se o nás hezky starali. Tak to psal od srdce. No, napsal jsem to prostě tak, aby je to potěšilo a zároveň to bylo takový, že když se někdo přečte, jak řeknou, no ty Češi jsou milí, těm se to asi líbilo, je to fajn. Jo, samozřejmě jsem napsal, že ta severokorejská příroda je úžasná, že to je krásně, se o nás hezky starají. Je potřeba to podat zajímavě. Je potřeba to podat tak, aby to potěšilo všechny strany. Tak. Jo, ale můžu ti říct, že takovýhle moment pro mě byl jako dost šílený, když vás jako posadí na balkon s výhledem na krajinu a teďka jako máš něco napsat. Takže tohle to, jo, třeba. Vláďo, já ti děkuji za rozhovor. Já taky děkuji. Zbytek rozhovoru v textové podobě najdete u nás na serveru, no a myslím, že my se tady nevidíme naposled. Já doufám, že ne. Ne, dáme si nějaký Omán příště nebo něco takového. Klidně Omán, protože právě v Ománu, tak to je první země, kde jsem byl nucen požádat někoho o záchranu vlastního života, protože jsem tam zapadl v autem v poušti a 40 km kolem mě nebylo vůbec nic. A tak to si dáme někdy příště. Zatím ahoj. Zatím ahoj.